Jaro, léto, soutěž, zima. TV Brno 1 vám přináší velkou podzimní soutěž. Sledujte v pondělí, ve středu a v pátek deníky TV Brno 1. Pošlete nám soutěžní věty složené z klíčových slov, která uslyšíte od našich moderátorů a vyhrajte ceny v hodnotě až 70 000 korun. V každém ze 4 soutěžních týdnů losujeme 3 výherce, kteří si odnesou 3 hodnotné ceny. A teď pozor! Po skončení 4 soutěžních týdnů vylosujeme ze všech účastníků soutěže jednoho šťastlivce, který získá prémiovou cenu v hodnotě 17 000 korun. Pro více informací klikněte na web tvbrno1.cz nebo na Facebook TV Brno 1. Tak soutěžte s námi a schrábněte ceny v hodnotě až 70 000 korun. Partnerem soutěžního týdne od 12. do 16. listopadu jsou Denní lázně Brno. Tento týden soutěžíme o 3 poukázky v hodnotě 5000 korun do moderního lázeňského centra, kde prožijete kompletní relax těla i duše. Generálním partnerem soutěže je společnost Rex SRO, výrobce venkovního mobiliáře pro město, dům a zahradu. Hlavní cena je souprava zahradního nábytku, stůl a 4 židle v hodnotě 17 000 korun.